Celkem potřebuješ vitamíny. Teď nevím, jestli jsem zavřela to okno v pokoji. Babo jedna, on jich chodník nestačí. Já jsem ho zavřela, mami. To seš moc hodná. Jo, a v tom... A v kuchyni taky. Fajn. Tak ti má žížala hlavu. Žížala? No, hlavu přímo ne, ale má předek a zadek. A není hloupý, že jim nic nevezeme? Není. Kdo? Žížala. No, tam, kam leze, tam má předek. A co když couvá? Žížaly necouvají. A černí auto by stejně ani nebylo hezký. Ale v létě... Tati, předjel tě trabant. V létě by bylo v černém autě hrozný horko. Tati, je žížala, ha? Ne, žížala je červ. Tati, zase tě předjel trabant. Hadi jsou větší. Tak je to pořád červ. Zuzanko, utři se, seš upadlaná od pomeranče. Tak ti takhle veliká. Pořád červ. A takhle? Červ. Hlbec. Kdo tati? Ale ten Fiat, to mohl klidně projet. Teď si vzpomeneš. Počkej za městem. Termosku jsem nevzala. Mami, on brečí. Co ti je? Když já tomu nerozumím. Čemu nerozumíš? Ty jsi říkal, že had je větší než červ. To je. Tak velká žíža už musí být had. Ano, tak dobře, tak je to had a už mě s tím neotravuj. Radíme návštěva. Je to 2:0. Kdo to přijel? Lavičkovi. Tati, kde je ten čáp, jak jsi říkal? Tady, děti. Čáp hnízdí v blízkosti rybníků. Vítám vás u nás ve mlýně. Je. Z toho prachu si nic nedělejte, to víte, mlejn. Tak co vy, čečetky? Dobrý den, pane inženýre. Žádný inženýr, Zuzanko, tady se mi říká pan otec. To kolo jsem dal dělat, ale vypadá skutečně jako starý, vy? Děti, to kolo je umělý. To zábradlí je ovšem originál. No, řeknu ti, radíme. To víš, snažíme se tu udržovat tradice. Tak, tohleto je mlýnice. Tady jsem lelo. Támhle, jak vidíte, se sypalo zrní. Vidíte, děti, tak tamhle se sypalo zrní a tady jsem lelo. Tady pozor na hlavu. Tady pozor na hlavu. Tamhle to je šrotovací stolice, tohle to je hladká stolice a tohle to je loupačka. Tak děti, šrotovací stolice, hladká stolice a houpačka. Loupačka. Loupačka. Šrotu se používalo jako krmení pro prasata. A šrotem krmili prasátka. No a tady, jak vidíte, se už skládaly pytle s moukou. A to je všechno mouka? Ne, mouku jsem nahradil pilinama, ale pytle jsou původní. Pojďte, děti, já vám něco ukážu. Tak, děti, až bude hodně vody, poprosíme pana otce a on vám pustí kolo. Víte, radíme.
A k tomu vám povím jednu zajímavou historku o zdejším vodníkovi, jak pomohl bývalému majiteli v boji proti vrchnosti. To když dovyprávím, tak každý říká, to nám musíte vyprávět ještě jedno. No, a sem dávali šrot, sem hrubou mouku a sem krupici. Tak děti, pozor. Sem dávali šrot, sem hrubou mouku, sem krupici. A tohle je zřejmě na mouku 2.0, že? Ne, to je záchod. Ovšem, co sem nechci, to jsou zvířata. My jsme měli psa, berte si. A ten, jak šel někdo okolo, tak štěkal. Co to bylo za psa? Harik. Musel jsem ho dát pryč. Ovšem, kalupa, to už je dneska těžká věc, saknarivy košnaraky. Leda, jestli by kos o něčem nevěděl. Zdravíčko, pan táto, jak jde dílo? Dobrý den. Hele, pan otec. To jsou k nám hosti? Koukám, jak už jste s tím hnuli. No, však se taky ani nezastavíme. A to si všechno děláte sami? Ale kde pak? My máme zedníka. Výbornýho. Bere 10 korun na hodinu, není drahej. 10 korun? No, to je teda vzácnost. A co to bylo původně tohleto? To byla, milá paní, původně 100 dola. Prakticky jsem nechal jenom základy. To jste to teda vzal z gruntu. No, to víte. Je to nákladnější a pracný, ale za to, co kde chcete mít, tak máte. Ať už je to od schody, ložnice, kuchyň, koupelna, že? Obývák, garáž, záchody, špajs, sklep, chodba, vana. No to je pravda, to bude vlastně nová vila. No ale co to zase zhltne materiálu? To máte písek, vápno, cement, cihly, tvárnice. To je pěkný tohle. Překlady, krovy, ty tu ještě tady nemám, latě, tašky. Teď odpad, řebíky, vruty, trouby, tráty, to máte ty dvojlinky, trojlinky, okapy, plechy. A jo, to jsou starosti. Zemnicí drát, elektroměr, pojistky, hromosvod, krabice podvypínače, krabice odbočné. A vy tomu všemu rozumíte? No to víte, my máme toho zedníka. Nejlacinější zedník v kraji. Bere 10 korun na hodinu. Samozřejmě plus doprava a strava. Co je s tou Maltou? Hned to bude, pane Lorenz. Jecka. Je tam dost písku, pane Lorenz? Řídky. A teď? Teď, pane Lorenz. Dobrý. On teda cihlu do ruky neveme, ale odborník je to na slovo vzatej. To je fachmán. Takhle už tu postavil 3 vily. Poslyš, Roberte, tady hlavičkovi hledají chalupu. Nevěděl bys o něčem tady v okolí? Já vím, počítáte? No, to víte, my máme ty děti. Aby byly na vzduchu a tak. Víš, Roberte, aby to taky bylo hned obyvatelný. Protože on pane Lorenz, uvezu to. Ne. Nemusí to být nic velkýho. Nejlepší by byla samota. A teď? Teď jo. A měla by to bylo pro děti. No jo, chalupa. Tak jak pak by se vám líbila tamhleta naproti pod lesem? Ta by byla do podzima k mání. Tam byli stará Jeřábková. A ta vypadá moc špatně, ta snad ani do Vánoc nevydrží. Zuzanko, dýchej zhluboka, ať se ti roztáhne hrudní košíček. Takže byste tu chalupu mohli mít po ní. Jenže tam bude asi dost vlhko, to by se vám taky asi nelíbilo. To by snad byla lepší támhleta s tou červenou střechou. Tam s tou červenou střechou a bílým štítem. To je ta s tou dřevěnou stodolou. No, tam byli červenkovi. A červenku porazila loni motorka, od té doby nestojí za nic. Ten tu taky asi dlouho nepobude. A červenková ta už je slepá, ona má zažádáno do domova důchodců. Jenže to je skoro na návsi, to by se vám taky asi nelíbilo. Počkejte, ptali jste se Komárka? To je tam na té samotě? No ano, ano, tam to je ono. Zeptejte se ho. Tuhle mi říkal, že by se nejradši odstěhoval k synovi na Slovensko.
To víte, už je toho na něho taky trochu moc. To máte, on musí podestlat, podojit, nakrmit, poklidit, naštípat, uvařit, svést, naložit, složit, na podzim zorat, zvláčet. Ale je tady krásně. Pomáhej pambu. Dejš to, dejš to. Dej pambu zdraví. Dobrý den. Dobrý odpoledne. Tak co, sečete, sečete? No jo, seču. A jde to, jde to? Ale jo. Ale je tady krásně. Jo, tady jo. Kolik pak je vám let, dědo? 70. No kakra, holte. To je teda. Říkají, že by vám to nehádali. A vy jste sám, pane Komárek? Ne. On neslyší, musíte na něj křičet. Jestli jste sám, pane Komárek? No jo. Vy prej máte syna a vnoučata na Slovensku. V Prešově. A nestejská se jim po vás? Jestli se jim po vás nestejská? Povídají, jestli se jim po vás nestejská? Já slyším, ale nevím. Ale je tady krásně. Hele, Marti, zeptej se ho rovnou, jestli by se neodstěval na Slovensku, že jsou tady zájemci o chalupu. Vy byste měli o tu mou chalupu zájem? No, měli. Nám se tady moc líbí. Viď, Věro? No, ale ještě jsme to neviděli uvnitř. No, tak se pojďte podívat. Tady krásně. Tady budete jako v pohádce. To vám budeme skoro závidět, viď, Radíme? Petříku, neřízni se. Jak se jmenuje ten pejsek? Iša. A můžu se ho pohladit? Ale jo, on neublíží. Išo. Čečetky. Ten klid, víš, to ticho tady. Peťo, nešlapej do toho. No, jako obrázek. A jaký je to tady romantický. Tak pojďte dál. To je staročeská idyla tohleto. Tady mám uložené věci, ale to všechno by se dalo pryč. Ty slavníky by se trošičku přicpaly a je to krásný letní byt. Ale je to tu strašně vlhký, Oldo. No, není to tak hrozný. Kdyby se tady větralo, tak by to byla moc hezká světnička. Jo. No vidíš, je to tady celý vlhký. No, některý prkna by se museli, když tak potom hal museli vyměnit. Máte to tu hezký, pane Komárek. No, takový útulný, viď? Kde se to splachuje? To nech ležet. Pod starými krovy rolník sobě hoví. Jo. Tady jo. Nejsou tady myši? Prosím tě, kde by se tu vzali? Tady na člověka dejchne ten. Klostr mám přímo. Já tady spíš cítím plíseň. Prosím tě, kde by se tu vzala? Ten poláčku. No to bude tak nejmín 100 let starý tohle. To bude starší, kamaráde. Je, to je pěkná skříň, Radíme, podívej. Tak ji koupíme. No, pro Krista pána, pane Komáre, kdypak se tady naposled mylo nádoby? No teda vždycky, když už není hrnec, tak se potom najednou. Pojďte, Věruško, opláchneme to. Poslyšte, pane Komárek, co byste říkal tomu... Jdeš, potvoro, já ji potom přivážu. Pane Komárek, co byste říkal tomu, kdybyste tady lavičkovou pronajal ten pokoj a oni by se potom jezdili na sobotu a na dovolenou, tak co říkáte? Ale jo, taky jsem jezdil na letní byt jeden hudebník z Prahy.
panečku, jak se mu tady líbilo. Ta Viola, ta je jeho. Pořád čekám, že si pro ní přijde, a on nejde a nejde. Ale on přijde. A kdy ji tady nechal? Počkejte, kdy to bylo? To bylo minulou válku. Krovy. Latě. Tašky. Kruci. Víte, že by tady byli zatím s vámi a až byste to prodával, takže by byli jako kupci první na řadě. A pane Komárek, kolik myslíte, že by to tak měsíčně dělalo ten nájem? No tak, kolik byste dali, no? No já myslím, tak 100 korun, co říkáte? No jo, aspoň bude na to pojištění a tak. A na nějakou tu lahvinku, dědo, co? A kdy tak myslíte, pane Komárek, že byste to prodal? No. Pan Lavička se ptá... Já slyším. Kdy tak myslíte? No tak, že bych ještě sklidil, na zimu bych prodal kravku a na jaře už nezasej. Štěpici. Zapomněl. Můžeš jet? Nemá čepici. Teď si na ní sedíš, to ti mají. Tady. Dobrý den. Dobrý den. Pro Krista Pána, vy máte věci. Taky máme něco pro vás, pane Komárek. Dobrý den. Že si děláte takovou spolu. Dobrý den. Pěkně vítám, mladá paní. Dědo, můžeme i šuba vázat. Ne. No Zuzanko, prosím tě, jak to mluvíš s panem Komárkem, co pak je to náš dědeček? Jenom jsem dědek, tak co? Psanete uvázanýho. Odvíj si pak zvyk a nechtěl by být na řetězu. Pes má být u boudy. Nemá ten pes blechy? To on jako bude mít. Ale to jsou blechy psí, ty na člověka nejde. Dobrý den. Dobrý den. To je Toní. Leky ta hady. Tady jsou hadi? Je, tady je hadů. Hlavně v létě. I zmije. A to mají tady hnízda? No tady ne. V lese nebo na mezi. Tak vy jste se dal do podlahy. No to jste hodnej. No, on je to nik šikovnej. To on vám pak někdy ukáže, jak je chytá, viď? A jak to děláte? Řekni mi, jak to děláš. Na tom nic není. Řekni mi, jak je chytáš. Já je chytám do ruky. A nebojíte se, že vás kousnou? Mě nekousnou. Vy na to asi máte rukavice, ne? Žádný rukavice. Do honí ruky neberu. Zmiji? Jo. To mi nepovídejte, že vemete jedovatou zmiji do holí ruky. Jo. To nik jo. Já to viděl. Podívejte se. Jak já vidím, zmiji. Moment. Děti, pojďte sem. Děti, tak tady ten pán chytá jedovaté zmije holýma rukama. Poslechněte si, jak to dělá. Ale na tom nic není. To... A jenom to řeknete. Já vám to radši ukážu. Ty
Ty, Oldo, já musím vařit, potřebuju vybalit hrnce. Počkej, teď Věro, jak já se potím v letě, tak ta moje vesta je tím potem načichlá. Načichlá. Ta zmije se lekne. Lekne. Neví, co se s ní děje. A jak já po ní šáhnu, ona na ty mi ruce cítí ten samej pach. A toho ona se nejvíc bojí. Toho ona se bojí. Toník. A vidíte? Nekousne. To je neuvěřitelné. Tak Oldo, promiňte, já potřebuju vařit. Kam si dal ten pekáč? To je neuvěřitelné. Víš, proč je kráva užitečná? Že remouchy. Kráva dojí mlíko, víš? Neslyká se, že dojí mlíko, ale že dopije mlíko. Dědo, a jak se jmenuje ta kráva? Ta se nemenuje. To je kráva. A můžeme jí říkat Jitko? Můžete. Ty je to jedno. Myslíš, že to bude něco platný? Hele, ta voda sem jde po svahu. Ta zeď nedejchá. Když já ji tady odkryju a tu vodu svedu rigolem úplně mimo, tak ta vlhkost musí zmizet. Uvidíš, až přijedem příště, tak ta stěna bude suchá. Pane Komárek, co kdyby jsme tuhle švestku porazili? Je už stará a nepouští sem slunce. Ona má všechny švestky červavý. No, to je na ní vidět. A ty, když dáte do sudu, tak to ono to s těma červíkama kvasí. Kvasí. A to je potom slivovička. Jen počkej, až to bude naše. Tak podlahu máte spravenou. Můžete na ní tancovat. Počkejte, pane Hruška. Co jsme dlužní? Ale to nestalo za řeč. Nic mu nedávejte. On to všechno propije. Ale jak pak ne? Měl jste s tím práci, ty prkna taky nejsou zadarmo. Ale no tak. Tak teda. No tak, když jinak nedáte. Tak nashledanou. Prosím tě, můžeš mě vysvětlit, proč mu ty peníze dával? No přece za tu podlahu, ne? A je to snad naše podlaha? No není, ale bude. Tak není vůbec jistý. A za druhý, my mu platíme nájem a jeho povinností je, aby si dal tu podlahu do pořádku, ne? Oldo, nesmíš být takovej dobrák. To lidi hned poznají a využijou toho. Já vím, že jsi tady do toho zamilovaný, ale teď si to prosím tě uvědom. 100 korun měsíčně za takovou vlhkou díru. Podívej se, Věro, za prvé není to žádná vlhká díra. Za druhý právě ji odvlhčuju. A za třetí investuju přece do svýho, ne? Dobrý den. Dobrý den. Já jsem nějaký Ferda Kokéš. Nepůjčil byste mi rezervu? Na hodinku, než si dojedu do města. Ale to víte, že jo. Ruku vám se tady nepadám. Podívejte se, jak vypadá. Sedm děr! Chtěl jsem to zalepit, ale vyloučený. Nenechala tam vejce? Vejce ne. To je škoda. My jsme vlastně sousedí. Jo? No jo. Mám tady chalupu. Na kraji vsi už 2 roky. Byl jsem celý žhavý do kupování, tak jsem to koupil s dětkem i s bábou. Jsou tady na výjiminku. Teď mám cizí lidi v baráku a nemůžu se jich zbavit. Přijďte někdy na kus řeči, ježíš, to jste hrozně hodnej. Děkuju. Není zač. Děkuju, k večeru vám to se hodím zpátky. Ale to má čas. Sedm děr, to už je po druhý. Tak, pojď.
Děkuju. Pošmák jsem si. Kafičko je taky hotový. Kolik pak je hodin? 6 pryč. Je 6. Já už musím jít. Kafičko si vemu sebou. Kam jde? Já nevím. Dobrý večer. Za 9 horami, 9 řekami, 9 lesy bylo jedno království, které nebylo ani velké, ani malé, a všichni lidé v něm žili spokojeně a šťastně. Tak to jsem ještě neslyšel. Tak povídejte. V tom království vládl král, který byl velice starý. A on bude mít 3 syny. A ten král měl 3 syny. Teď jsem to říkal. Jednoho dne je povolal k sobě a rozkázal jim, aby mu našli člověka, který je opravdu moudrý. Nejmladší z nich, Jaromír, se vydal na cestu ihned. Jezdil v tom království od města k městu a hledal moudrého člověka. Ale lidé v tom království nebyli ani hloupí, ani chytří, ani zlí, ani hodní, ani zbabělí, ani bohatí, ani ošklivý, ani hezcí. Děti, pojďte sem, honem. Poslouchejte. Slyšíte to? Něco cinká. A jestli pak děti, víte, co to je? Ne. Tak, tomuhle děti, tomu se říká klekání. To na venkově vždycky takhle večer vyzvánějí a říká se tomu klekání. Pořád se to blíží, tati. Ne, to je asi větrem. Zuzanko, to se blížit nemůže, poněvadž ten zvoneček, ten je v takové zvoničce. A to je taková věžička a u ní stojí zvoník a zvoní a zvoní. Taky zvoník jede. Ne, děti, to je pan Lorenz. Ale ze začátku to skutečně znělo jako klekání. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pro dnešek padla? No, já dávám pana Lorence brzo spát, aby byl ráno čilej. A co vy? Jak jste daleko? Tak to víte, my jsme tady teprve krátce. No, jak jsem se tak na to díval, tak s tím budete mít taky hodně práce. A jestli vám můžu radit ze zkušenosti, ze všeho nejdřív si sežeňte pořádný náčiní. Především dobrý kladivo, pleště, mázlíky, trubkovej mázlík. Teď lopatu, rýč, krumpáč, hrábě. Zednickou lžící, metr, vodováhu, olovnici, úhelník, kolečko doporučuju bantamový, prohazovačku. Nechte toho houpání. Nebo ze zdláto, hoblík, svěrák, pilník, rašpli. Oldo, děti, večeře! Zlobte se, pane Kos, my papír, už budeme muset, aby nám žena... Velký hrábě, malý hrábě, tak buďte zdraví. A pilu! Ramovku! Tak jdu. Tak pojď. Nejdu po tě? Kde pak? Kolik máš hodin? 9:45. Tak se podívej. No, vidíš. Ty jsi tomu nechtěl věřit. Bude 10 a porad ještě nípo. No, vidíš. A někdy spěj jak do 12. Takže to vydržej. No, vydržej. Tak už ses vyspal? Vidíš, kdyby schodil spávat se slepícema. Dědo, můžeme brát vajíčka? A jo, podívej se, jestli je tam něco. A kluk je čiperka. Jo. A jo.
Dobrý den. Dobrý den. Že vy nakupujete i pro toho dětka, ha? Ale no to víte, no. Neměl byste ty dobrý vztahy moc přehánět. Dobrý den. Tyhle lidi je lepší držet si od těla. Jen ho nechte. To je majitel? Bejvalej. No když je tam voda, on se víc bojí. No počkejte, to snad přece, že bych... A jen je nechte. To jsem vykopal pro ně. Mohli do domova důchodců, krásný prostředí, bejvalý zámeček. Oni že ne, že se nebudou stěhovat, že to mají písemně. No prosím, máte písemně. Já vám to osladím, no. Díky. Díky. Teďka opravuju komín. Opravuju komín, to mi nikdo nic nemůže říct. Co si pište, to si užiju. Ferdo, čeče, ta cmunda bude jako podrážka. Se tady vybavuješ? Moje, choď. Dobrý den. Naschledanou. Já je normálně vykouřím. Přijďte někdy na kafe, pokecáme. Hele, tati, děda, jak se je? To není děda, Zuzanko, to je rolník. Ale děda taky se je, viď? Doprava. Sel. Teď už toho hospodaření nechá, na jaře prodá kravku a už nezaseje. Chčije a chčije. Mami, chčije a chčije. Co to říkáš? To říkal děda. Tak podívej se. Pan Komárek ať si říká, co chce, ale ty budeš mluvit slušně, jasný? Vidíte, děti? Takhle se kdysi svítívalo. V pravěku, vy taky. Co v pravěku? Ještě váš dědeček si při tomhle světle psal úkoly. Já by jsem si při tomhle světle taky psal úkoly. To by si zkazil oči. Dědeček si taky zkazil oči. Dědeček to měl od něčeho jiného. Ty, Oldo, doufám, že sem půjde zavést elektřina. No to víš, že by to šlo, ale proč? Elektřinu máš přece v Praze. Sem do chaloupky by se to ani nehodlo. Počkej, až si to tady pěkně po staru zařídíme, jak nám budou všichni závidět. Budou nám závidět, že nemáme elektrik. Co to je? To jsou Honci. To spíš vypadá, jako by někdo přijel. Spí, kdo by sem jezdil. Já nevím. Prosím tě, vyžeň ty slepice a jdi se tam podívat. Co to děláte? Ale chci si pojďte za trochu dřeva na zimu. A nějak mi to nechce. Porad mi to. Blafe.
Ne a ne chytit! A už to někdy běželo? Ale to ono to nakonec chytí. Ruška říkal, že je slabý magneto. Zkuste mi točit. Tady? Jo. No. Op. Hej. Op. Dobr. No. Dobr. Nevadí, že ten chladič teče? To se potom doleje. No. Op. No a točte. Furt. No. Počkejte. Musíme navřít cvičku. Jdeme na tebe! Prosím tě, co to děláš? Točte. Jak řežu, musíte mi přidat plyn. Znova. Točte. Noste vodu. Nosíte vodu! A kde je tatínek? Nevím, asi cejchuje krávu. Cejchuje? Tak pospěšte! My jdeme na houby, jdeš s náma! My jdeme na houby, jdeš s náma! Cože? Děti, rychle sem! Děti, tak tohle všechno sem nanosili mravenci. Jehličku po jehličce všechno snesli pěkně tady na tu hromadu. To oni si vybudovali takové mravenčí dálnice, vidíte? Tady zrovna jedna vede, takhle. Tati, tady jeden nese rejži. To není rejže, ty hloupej, to je kukla. Kukla! Dobré poledne. Dobrý den. My jsme si vyšli na houby, ale nějak moc nerostou. Dobrý den. Dobrý den. Na houby se musí vyrazit dřív. Když my si zase rádi přispíme. Já vím, já jsem vás viděl. Viděl? No, jen tak jsem nakouk. Komárek jinak nedal, že to musím vidět. Vošahlík zase říkal, že takhle dlouho spával akorát starosta v Příběnicích. Ten měl ale spavou nemoc. A Vošahlík je kdo? Pošťák. Toho vy ale nemůžete znát. Ten chodí kolem 8.
Aha, tak toho jsme opravdu neviděli. No, to je hrozný. Nás ukazuje jako cvičený číslo. No ale Věro, důležitý je, že nám vyšlo počasí. Ovšem hlásili deště. Tak to budeme mít tu dovolenou úplně zkaženou. To mi ne, viď Martin. Nám se tady líbí v dešti. Stoupne voda, pustíme si kolo. Přijďte někdy, já vám pak povím tu historku o zdejším vodníkovi. Ale máte to tu opravdu hezký. A víte, co je tu nejkrásnější? Ty rána, viď? To taky, Marti. Ale ty večery. To my si lehneme a jenom posloucháme, jak tady z toho rybníčku kuňkají žáby. Víte, jinde ty žáby tak nepříjemně kvákají. Ale tady dělají jenom. Lejš, Radime. Pane inženýre, a co děláte proti myším? Máme si k ním kafičko. Nešahaj na to. Jděte pro tatínka, dojde pro vodu. Ta trouba vám peče jedna radost, pane Komárek. Já v tom nikdy nepek. Naposled se v ní peklo, když ještě byla Nebožka živa. Ta taky uměla buchty. Tak já je nechám vychladnout a pozvu vás na ochutnání, jo? Ta voda to tam přitejká. Tiše, děti. No jo, to jsou oni. Děti, vemte ten kbelík mamince. Já si potřebuju promluvit s panem Lorencem. Kousla. Kanál je jedna. Ona je mlsná potvora. No a máme po večeři. Se mnou si nedělejte starostí, mladá paní. Já s ním ty nakouslaný. Tohle je tak akorát pro děti. Puta, puta, na. Tatínek dostane zase lečo. Děláš ty potvoru! Děláš ty potvoru! To je hrozný tady. Ježíc se slepice má jíst s kozou. Mladá paní, nezlobte se, koštěte. Děkuju, já nechci. Ale vem to si. No. Smetana, co? To je kozí. Vy, pane Komárek, já jsem v první chvíli myslela, že je to někdo úplně cizí. Vy jste štramák, pane Komárek. No to víte, jde člověk na pohřeb. A kdo pak umřel? Starý Petřina. Dlouho marodil. No jo, tak toho schodí. Nepůjdete se taky podívat? To bude pěkný pohřeb. Přijde farář až z Brodu. No tak, když my na to nejsme ani oblečený. Mami, my chceme vidět pohřeb. My chceme vidět pohřeb.
Děti by měly vidět pohřeb. Vždyť se můžete jenom koukat. Nemusíte do průvodu. Zuzanko, to byla asi Neboštíkova zamilovaná. Tati, který je to ten pan Neboštík? To je ten s tou trumpetou? Ale ne, ten s tou trumpetou, to je hudebník. Neboštík je ten, co umřel. Když někdo umře, tak se mu říká Neboštík. Proč se mu tak říká, když to není Neboštík? Ale je to Neboštík, jenomže se nemenuje Neboštík, jmenuje se Petřina. Nebreč. Pan Petřina už byl starý a nemocný. On byl rád, že umřel, víš? Když já tomu nerozumím. A čemu nerozumíš? Umřel pan Petřina nebo pan Neboštík? Já ti to potom vysvětlím. Je to tady trošku zarostlý. Člověk nemá ani čas to požnout. Vaše paní umřela poměrně mladá, víte? Jediný vlas neměla šedivej. Ona byla slabá na plíce. Já jsem jí dal taky zahrát, když jsem já ty koně pásal. To byla její. Já se tam půjdu taky na chvilku podívat. Tak nashledanou. Nashledanou. A oni v té hospodě budou plakat? Ale nebudou. Když pana Petřinu pochovali, zahráli mu, tak si řeknou, život už je takovej, už mu nepomůžeme, tak se aspoň v té hospodě poveselíme. A nejez pořád ty borůvky, ať maminka vidí, co je tady v lesích za bohatství. Je, houla! No, to si celej ty. No ne, děti, podívejte, jakou maminka udělala zahrádku, to si fakt dělala sama. No, ale ten plot budeš muset udělat ty, to já už bych nezvládla. Ukáž, teď, to si nazbíral sám. Dvakrát. Jak to dvakrát? Oni se mi rozsypali. Tak děti, takhle to tady bude vypadat, až tu budeme úplně sami. To budeme pořád jíst, tati. No co jíst, budeme
Budeme se opalovat, budeme se chodit koupat, budeme bílit, lakovat, porážet, česat. Blbnout. No, to taky. Pro děti je to tady ideální. Vždycky jsem tě přebral, Toníku. Vždycky. To je možný, ale dneska už bys mě nepřepral. Vždycky jsem tě přepral. To mě nemůžeš upřít. Ale dneska už bys mě nepřepral. Tebe! Vždycky. Dneska ne. Dneska! Dneska taky. Hajny! Pojď s náma. Kam? Ven! Pozor! Něco uvidíte. Prosím tě, teď na tom nic není. V životě jsi to nedělal. Nedělal, ale viděl jsem to. Tak, děti, zásadně, než ke zvířeti přistoupíte, musíte na ně promluvit, aby se vás neleklo. No, neboj se, stračeno. Jmenuje se Jitka. Pán na tebe zapomněl, je v hospodě, ale my ti od toho mlíčka pomůžeme. Vidíte, a teď já už můžu klidně pod ní přisednout, poněvadž už o mě ví. Jitko, krávo. Ne, nebojte se, děti, to ona se neplaší, to ona jenom odhání mouchy. Dojít pro pana Komárka. Moment. Ten je taky prázdnej. Aha. Děti, jak on pan Komárek v poledne vydojil tyhle dva, tak večer zase musí dojít z druhé strany. To já si ovšem budu muset tu krávu obejít. No, neboj. Ten je taky prázdnej. Tak to bude úplně jinak, děti. Jak se to dojení zpozdilo, tak to mlíko stvarohovatělo a ty dírky se ucpaly. Já jsem ho dal, Nelsona! Víc jsem ho dal. Že jsem si to ani nevšimnul. Žik! Dobrý večer, pane Komárek. Budete muset jít. Škoda, že jste nepřišel dřív. Protože ta vaše kráva... Posaďte se! Tak to je ten můj fražák. Já jsem Kalous, dobrý den. Hlavička. Vy se znáte. A, pane Mišo. Zase jsem ho přebral. To je Fiala. Hlavička. A jej, to bych ti, paní Barboro, ani neradil. Každý člověk se zrazavými vlasy má hrozně hořké maso. Ano. Jazyk po něm paní pálí kolik. No to stačí. To jsme tam poslali toho pravýho. Tak pojďte, děti, budete mi svítit. Tatínek říká,
říkal, že se ke krávě musíš přibližovat. Tatínek už dojil, Zuzanko, teď budu dojít já. Dobrou noc. Tak dobrou noc. Dobrou, Taníku, dobrou. Pane, ale já s tím hruškou zamával. Ještě, že jsem pro vás přišel, nevím, jestli byste dneska sám došel domů. Papa. Jaká díva. Pani, tamhle u té lípy bude ještě jedna. Ale já s tím hruškou zamával. Kde jste? Tady. Nemáte sirky, pane Komárek? Mám. Mlíko. Mlíko. Tiše, prosíte děti. Kdo to nadojil? Podojili jsme, no. Děti mi svítili. Děti svítili. Tady Komárek, ty sem. A ty Olnota. Děti svítili. Děti. Ale hraje pěkně, viď? Prosím tě, nemohl by to nechat na ráno. Já se ho zeptám. Na co se ho mám zeptat? Jestli by to nemohl nechat na ráno. Aha. Budí cirkulárkou a v noci hraje na housle. To je viola, Věro. Říká, že prodá krávu a na jaře už nezaseje. On je sice impregnovaný, ale vlhko mu škodí. Ale k ničemu se nemá. Nezapomeň, Věro, že to je venkovský člověk. Ten, než se k něčemu rozhoupe, to trvá. Ale my jsme udělali jednu zásadní chybu. Co hledáš, Radime? My mu podstrojujeme. Když on něco potřebuje, tak mu to autem přivezeme. On má kolem sebe společnost ty děti. Ještě mu platíme nájem, tak to by byl blázen, aby se stěhoval. A to je snad chyba, že spolu dobře vycházíme. Jenomže se to nesmí přehánět. Podívej, ten kokeš. No dovol, přece nechceš, abych mu vykopal přede dveřma jámu. Ale ne. Jenomže to, co děláme my, je zase druhý extrém. No, bude toho chtít ještě trochu trpělivosti. A nedejte mu pokoj. Pořád o dětka hučte. Jestli už napsal synovi, jestli má kupce na tu krávu. A já už bych si to vyběhávala na úřadech.
Pane otče, vy jste řekl, že když bude hodně vody, že nám pustíte kolo a řeknete tu historku o tom vodníkovi. Ano, o vodníkovi. No, dneska by to šlo. Tak a teď vám povím tu historku o tom vodníkovi, jak pomohl mlynáři v boji proti vrchnosti. Radíme, ten konec moc nerozmazávej, jsou tady děti. Já vím. Tak pan otec stál tady na tom místě, spustil tuhle tu stolici, když v tom pro něj přišli ze zámku. Ovšem je to jenom pověst. No, řeknu ti, Radíme, až takhle někdy bude klid, víš, že bych si to schutí poslech znova. Vidíš, Marto, taky to chtějí slyšet ještě jednou. To se každému líbí. Kozička, kanálie, koza, kozička, kde jsi, holka, koza, pojď domů, koza, kozička, kanálie. To je to blbec, ten zvon. Ne, hele, ne. Co je? Blecha. Ale Věro, prosím tě, to byl nějaký brouček. Jasně viděla, jak jsem někam skočila. To mohl být malý konipásek třeba. Prosím tě, konipásek. Máme, mě něco svědí. Mně taky. Pojďte. No, tak se na to podívej. Podívej se no. Na to, konipásek. Věro, kde by se tady vzali blechy? Kde? Od psa. Teď jsem ti říkala, že se pořád drbe. Já jsem si slyšela, komárka, že jsou to blechy psí, který na člověka nejdou. Mě nezajímá, jaký jsou to blechy. A už vůbec ne, co říkal pan komárek. Jsou to prostě blechy a my jsme poštípaní. A já odmítám trávit dovolenou v zavlešeném baráku. Kam jsi se zaběhla, kozička? No tak dělej, jak umíš, kanálie. Proč ještě nespíš, povstáče? My máme blechy, heď. Jo? Tak dobrou noc. Stranou, děti, stranou! Nechoď k němu tak blízko. Musíte se mu ukázat, aby se vás nebál. Išo, neboj se, to jsem já. No, pojď sem, pojď, pojď sem, Išo. Neboj se. Drž hezky. Uvidíš,
jak se ti uleví. No. Neboj. Tak. To jsou bleky psí, ty na člověka nejdou. No, i to drž hezky, necukej. A taky boudu mu vystříkej, Oldo. No, Išo, Išo, pojď sem. Išo, k noze. Išane, počkej. Hospodář je doma? Je, pane Hruška, pojďte dál. Nemá ten pes blechy? No, ale to jsou blechy psí, ty na člověka nejdou. Podívej se, Oldo, takhle už to dál nejde. Ať tady udělám, co udělám, z ničeho nemůžu mít radost. Musíš s ním promluvit, ať už nám jasně řekne, jestli nám to prodá nebo ne. Ale Věno přece slíbil, že tu krávu prodá a na jaře už nezaseje. Prosím tě, napsal na to Slovensko, nenapsal. Schání kupce na tu krávu neschání, teď on proto nedělá vůbec nic. No, připomenout bychom mu to měli, no. Ještě vidím, jak mu to připomínáš. Musíš s ním promluvit energicky. Prodáte tak, kdy neprodáte dobře, tak my si seženeme něco jiného. Dobré odpoledne, pane Komáry. Dobré odpoledne. Mamu, dej. Dáte si s náma kafičko? No, když jinak nedáte. Prosím. Děkuji. Je to já bych vám potlouk. Prosím. Já jsem zvyklý ze svýho. Tak dovolená nám pomalu končí a za chvíli to máme podzim. No jo, ono zaletí. No a co dál, pane Komárek, jak to plánujete potom? Potom, no potom bude zima, napadne sníh. A s tím Slovenskem, pane Komárek, jak to vypadá? No, tam jsou taky tuhý zimy, jej. Syn psal. Tak už napsal? Jo, psal, že tam mají kolikrát až dvoumetrový závěje. No jo, na Slovensku, my jsme tam byli na lyžích. Pane Komárek, tam... my jsme si s vámi přišli promluvit o té chalupě. Zrovna jsem si říkal, že byste to měli koupit. No máte právě, jedno. My jsme o tom s Věrou právě chtěli s vámi mluvit. Nechal bych si tady tu sousedničku, a jinak by to bylo celý vaše. Větral bych vám, hlídal bych vám to tady. Tam mlíko byste měli. A to vy jako myslíte, vajíč. Že byste tady s námi bydlel dál? No jo, a až umřu, tak to bude celý vaše. No víte, to my si budeme muset ještě rozmyslet, poněvadž to nás nenapadlo, tohle řešení. No vidíte, jde nám to takhle dobře, ne? Ale je tady krásně, vy. Tak podívej se, Oldo. Pokud jde o mě, tak já tady dovolenou končím. Věro, neukvapuj se. Prosím tě, je to přece úplně jasný, úplně jasný, nic se nezmění. Blechy, slepičince, já mu budu podstrojovat, ty mu budeš dělat čeledína, budeme nacpaný v jedný vlhký světnici a rozdíl bude jenom v tom, že budou v tom 20 tisíc a to bych byla teda blázen. Děti domů! Hele, Věro, ty to vidíš jednoduše. Podívej se, Oldo, buď to já, nebo děda. Ahoj, Oldo, co se děje? Ale děti jsou poštípaný od blech a Věra má zase strach. Byly to blechy psí, tak jestli to nemůže být steklina nebo co. Nezlob se, že tě s tím otravuju. Tak mi to ukažte. No. Tak takovýhle případ jsme tu ještě neměli. Jak jste k tomu přišli? Na chalupě. Tak já vám předepíšu pudr
a podpíšu se MUDr. Pane doktore, můžu se podrbat? To můžeš. Poslyš, Oldo. Rostou tam houby. Kamaráde, tam je houb. Ale je tady krásně. Je, Václave, jenomže dokud tady bude komárek, tak tomu Věra nepřijde na chuť. To nechce prodat. Chce, ale chtěl by, aby jsme to koupili i s ním a nám by nezbylo než čekat, až umře. Kolik je mu let? 70 mu bylo. A nevíš, nač umřel jeho otec? Rovná sedlák, rovná trávu. A tak srdce a plíce v pořádku. Pani máma. Závratí netrpí. Pani máma, ta je ráda. Ram ta ráda. Bere život s humorem. Ram ta ráda. Pani máma. Trávení vynikající. Ta je ráda. Kamaráde, ten tady bude možná díl než my. Ram ta ráda. Ráda. Vidíš to, tohle štve Věru ze všeho nejvíc. Že tu prakticky žijeme se zvířatama a nedá se tu udržet minimální čistota. To má nějakou návštěvu? Ne, to on si vždycky takhle povídá s rádiem. Paráčku, že si mi pomohl. Já se ti odměním. Vyslov tři přání a já tě splním. Pozor, hochu, aby to nebyla bouda. No vidíš, s kým on si má taky popovídat. Čeká mě dlouhá cesta, kež by už byl toho lesa konec. Sotva to dořešil. My se jdeme projít, pane komárek. Tři přání měl a dvě už prošustroval. A v tom se ozvali mravenci. Pomoc nám, prince, pomoc nám! Oni mu to mravenci přeberou. Napřed pomohl on jim, tak zaspat oni pomůžou jemu. A plamen udusil. Děkujeme ti, princi. Až budeš nouzi, vzpomeň si na nás. Taky ti pomůžeme. Ten kokeš je normální gauner. On jim snad ucpal komín. Ty chudáci přes zimu zmrznou. Co mu udělali? Nic. Nechtějí umřít. Voda je zaručený prostředek. Teď máš kolikrát v prstech a než jí stačíš rozmáčknout, tak ona ti vyskočí. Takhle ona udělá pár temp a je po ní. Hele, Václave, a vadí ti například, že tady není elektřina? Vůbec ne. Elektřinu máš v Praze. A víš, co bych udělal s tou střechou? Já vím, tašky. Jo, starý tašky bobrovky. A dvorek bych nechal pěkně zarůst travou. Přesně tak, trávou. A to zápraží bys nechal? Jo, nechal, Oldo. Kameny tak, jak to je. Václave, proč nejsi moje žena? Sokolíci, vy nepojedete do Oměříc?
Kroměříc? Ne. Proč? Dneska tam mají posvícení. Dobrý den. Dej to. Dá. To jsou kromkosti. To jsou moji Pražáci. Dědečku, podívejte se, kde ta zábava přijel. Jenda. Dědečku, posaď se. A ber si. Děkuji. A domácí kachnička, už jsem dlouho nej. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Jen do ber si. No, já mám. Bez tak se celý rok odbejváš. No, je pak, Boženko. Mě vyvářila mladá paní Lavičková. Ty pány neznáte dědečku, ty jsou z Prahy. Ale no tak, dědečku. Toho si nevšímejte, on má těžkou sklerózu. No. A berte si, jestli vám chutná. Už budeme spát, dědečku, pojďte. Asi mu připomínáte někoho z mládí, toho si nevšímejte. Ty neznáte dědečku. Víte, kolik je mu let? 92. No, to je teda požehnaný věk. On si musí trošku odpočinout, je toho na něj moc. Ale ty neznáte dědoušku. Ty vypadají. Prosím vás, kdo to je, ten starý pán? Dědek? Jo. Můj tatík. Váš otec? Ale nevlastní, ne? Ty pak nevlastní. Vlastní. Tak nashledanou, pane Komárek. Mějte se tu hezky. Tak nashledanou. Pane Bohem. Pojď sem, kozo. Tak už domů? No jo, dovolená skončila. Tak zase dobrý do den. Práce. Dobrý den, to já mám ještě týden. A počítám, že to tady s panem Lorencem dorazíme. Však nám už taky zbývá jenom osadit okna, dozdit komín, nehoupa, začistit to po elektrikářích, postavit krb a v koupelně chci ještě ohodit strop, ale nemám rabicku. Rabicku? Co to je? Rabicka? To je pletivo, metr široký, to se tluče na strop, že? Nahodí se na přecemete, na fajnou a nemůžu ho najít! Neprojel skrz? Neprojel, musí být vevnitř. Pane Lorenc! Pane Lorenc! Pane Lorenc! Pane Lorenc! Musí být vevnitř. Pane Lorenc! Tím jsem u vás skončil. To je konec. Ale pane Lorenc, vždyť už máme jenom dosadit ty okna. A dozdít komín. Nepřipadá v úvahu, já jsem skončil. Nechybí vám nic. Piva tu nejsou. Pane Lorenc, vždyť už jenom začistíte stěny a ohodíte strop. Ne, strčte mě domů a konec. No tak my nebudem zdržovat. Naschledanou. Ale, pane Lorenc, v životě vás nebudu houpat, slibuju. Ne, ne, u vás jsem skončil. Nenechám se přece zmrzačit. Máme chaloupku na samotě u lesa, ale není naše. Bydlí děda, který se jmenuje pan Komárek. Děda rovněž není náš. Je velmi hodný, ale překáží nám. No počkej, Zuzanko, to nemůžeš takhle napsat, je hodný a překáží nám.
Tak jak to mám napsat? No, je hodný, to tam nech. To je pravda. Ale že nám překáží, to je taky pravda, ne? No dobře, ale nemůže to přece takhle spojit, co si ta učitelka pomyslí. Je hodný a překáží nám. Tak jak to mám tedy napsat? Napiš tam, že je hodný, že se chce odstěhovat a že bude chaloupka naše. Takže je hodný, že se chce odstěhovat. Ale ne. Je hodný. Tečka. Až se odstěhuje, bude chaloupka naše. Tečka. Snad jste se nerozhodl přezimovat v Peřinách. No tak co vás bolí? Všecko. Už ani kouřit mě nechutná. Jak vás budeme muset dostat dolů, pane Komárek? Kam dolů? No, do auta a do nemocnice. Co bych dělal v nemocnici? Já nikam nepůjdu. Je to zápal plic, pane Komárek, a to není legrace. Nikdy jsem v nemocnici nebyl. Když mám umřít, tak umřu doma. Na umření to není, ale pár dní si poležíte. A tady stonat nemůžete. Nebojte se, pane Komárek. V nemocnici budete mít pohodlí a za pár dní jste doma. Ale jaký pak štráchy se mnou. Já si tady vypiju čaj, lipovej. Vypotím se a hotovo. Podívej se, Jeníčku. Oni tě tam neukousnou. Já sem vždycky zajdu, nakrmím to, zaopatřím. O to si nedělej starosti. Taničku, dneska bych tě nepřepral. Pane Komárek, budou tam hezký sestřičky. A co bys je na mě vzali, na starým dětkovi? Co máte vyjednaný? A co myslíte, pane Komárek? Ten prodej, toho v obálce a ty razítka všechny. No víte, když vy tady chcete zůstat a hospodařit, tak to mi těžko. Kdo říká, že tady chci zůstat? Co bych tady dělal? No jo, když to my jsme nevěděli. Hruška si koupí kravku, na jaře už nezaseju, umřu a hotovo. Ale na to teďko nemyslete, pane Komárek. Teďka hlavně, abyste se uzdravil. Jo. Po Kešovi nepřijeli? Čekáme je každou chvíli. Komárkových kolí. Aha, vy jste ten Komárkův Pražák. No. Jak to vypadá s dědou? Pak pořád je v nemocnici. No ty pole, my o to dvakrát nestojíme. Je to v kopcích, které tam nemůžou, ale uděláme z toho paskviny. Takže byste mi mohl dát potvrzení, že družstvo ty pozemky bere? No jo, ukažte se. A kdybych si tak proto mohl přijít? Já vám to potvrdím hned. Je ti tak dlouhý úřadování.
krucifix, to už je po pátý. No podívej, podívej. Maruno, kolikrát ti mám říkat, abyste tu pořádně zametala, co? To je po pátý. Naschledanou. Puťa, puťa. Naschledanou, naschledanou. Koš na odpadky vyskakovací. Taky nemáte. Dobrý den, pane Kos. Zdravím vás, susede. Koukám, že už vám zbývá jenom vana a schránka na dopisy. Jak žijete? Ale no, já jsem teprve urazítek. Já už toho sběhal, to máte. Já vím. Výpis z pozemkové knihy. Geodezie. JZD. MNV. ONV, finanční referát. ONV, zemědělský referát. A nakonec zajdete k notáři. Všem, jestli ten Komárek, když je to s ním teď tak špatný? No, špatný, on je v nemocnici, ale Kořínek má zdravý. Počkejte, v nemocnici. Tak vy to asi nevíte. A co, ono se něco stalo? No jo, s ním je to teď moc špatný. V té nemocnici se to nelepšilo, spíš naopak. Tak on si chudák stará přál, aby ho na ty poslední dny převezli domů. Tak mi to aspoň říkal Hruška. On se tam teď o něho stará. Rošt. Já jsem viděl, že jsem na něco zapomněl. Máte rošt? Dobrý den. Ahoj. Dobrý den. Nečekáte dlouho? Ne, pár minut. To je pan notář Grulich, to jsou lavičky. Dobrý den. Nazdar. Dobrý den. Pane notáři. On nám, pan Komárek... To je majitel. Na ten dopis, jo, to je majitel. Na ten dopis neodpověděl, takže my teď nevíme, na čem no, jsme. No, to se brzo dovíme. Poslyšte, Čestmíre, kdyby ten Komárek umřel, tak by se to asi pořádně zkomplikovalo, co? To víte, takový prodej se potom někdy táhne i léta. Jo. V případě úmrtí se majetek stává pozůstalostí. Teď jsem měl zrovna takový případ. Majitel nám umřel a zanechal 9 dědiců. K tomu může u Komárka dojít taky. 8 s prodejem souhlasil, ale jeden si postavil hlavu a konec. Teď se to potáhne léta. Na to měl původní majitel pamatovat taky a sepsat řádnou poslední vůli. Co je, Péťo? Čemu zas nerozumíš? No. Děda umřel. A lidi ty, to oni jenom tak říkají, jako kdyby, víš? No. Třeba neumřel, ale už ani neudrží pero v ruce. A kolik je vlastně dědiců? Měl syna na Slovensku, potom měl, myslím, otce. A byla sepsána poslední vůle. Těžko říct. Čestmíre, ale oni přece měli tu předkupní smlouvu. No jo, oni by vlastně měli mít právo. Předkupní smlouva sama o sobě vlastně ještě nic neznamená. Patrně není ani notářsky ověřena, že? Asi ne. No vidíte, to nemá prakticky žádný význam. Jak to, že ne? On má přece právo rozhodnout o tom, kdo má jeho majetek zdědit. Ale pochop přece, že on jako mrtvej nemůže z ničeho nic ale rozhodovat. Ale to já netvrdím. Pro mě je směrodatná závěť. Pěkně vítám. Thank you.